vás váš divácký reportér Daniel Knotek, který samozřejmě už i u předchozího videa jsem vám říkal, že jsem u Poděbrad, u krásného jezera u Poděbrad a mám tu pro vás velice zajímavou reportáž. Včera jsme s mojí babičkou šli na jezero, před náma šla banda chlapů a co udělali? Jenom aby mohli projít, tak zlomili tuto krásnou větev. U takového dlouhého a krásného a stoletého stromu. Takže takhle zlomená větev až dolů, to nemuseli dělat. Proč jsou ty občané tak zlí? Pro televizi Prima, Daniel Knotek, Bechyně.